Jak vypadá svět PPL.cz? Společnost PPL patří mezi nejvýznamnější přepravce zásilek na českém trhu. V průměru přepraví více než 100 000 zásilek za den. Specializuje se jak na vnitrostátní, tak mezinárodní balíkovou přepravu a paletovou přepravu jak na firemní, tak soukromé adresy. Nákupy přes internet se v posledních letech staly pro mnohé lidi samozřejmostí. A to zejména díky úspoře času a možnosti doručení zboží dle požadavků až do jejich domovů. Proces doručení zásilky začíná objednávkou svozu prostřednictvím zákaznické linky nebo pomocí online aplikací. Zásilka je označena etiketou a je jí přiřazeno unikátní číslo, pomocí kterého lze cestu zásilky sledovat pomocí nástrojů Track and Trace. Po převzetí zásilky řidičem následuje její odbavení na jednom z 13 balíkových dep a 9 paletových. Zákazník je o pohybu zásilky informován prostřednictvím e-mailových zpráv. Svoz a distribuce balíkových zásilek jsou zajištěny vozidly dodávkového typu. Jejich počet se pohybuje dle sezónnosti kolem 1200. V průběhu noci jsou zásilky mezi jednotlivými depy a centrálním překladištěm přepravovány kamiony. Na centrálním překladišti, které je vybaveno nejmodernější třídícím systémem, se veškeré balíkové zásilky na základě technologie čárového kódu v noci třídí a připravují pro ranní odvoz na příslušná doručující depa. Řidič při nakládce zásilky na rozvoz odesílá příjemci informativní SMS zprávu s 2hodinovým časovým oknem doručení. Pravděpodobnost doručení zásilky v určitém časovém intervalu je možné zjistit po zadání směrovacího čísla na webových stránkách. Objednané zboží je pak doručeno do 24 hodin. Platba do bírky může být provedena i platební kartou. Co když jste náhle změnili své plány? Jednoduše změňte online dispozice a způsob doručení vaší zásilky. Zásilku můžete přesměrovat na jiný den, na jinou adresu nebo do PPL Parcel Shopu a zde si ji vyzvednou v době, která vám nejlépe vyhovuje. PPL.cz, náš svět jsou vaše zásilky.